Návrat do dětství návštěvníkům umožnila vernisáž výstavy dřevěných hraček na provázku. Jedná se o sbírku Marie Maderové ze Šanova a slednout ji můžete až do konce května na starém kvartíru v Lužicích. Úvod vernisáže se odehrával na dvoře starého kvartíru a o hudební část programu se postaral chrámový sbor z Mikulčic pod vedením Marie Havránkové, která v jeho čele stojí 3 roky, přičemž soubor jako takový existuje minimálně 20 let. My jsme chrámový mikulčický sbor, takže gro našeho působení je zpívání při různých slavnostních pších, třeba na Velikonoce nebo na Vánoce. A kromě toho si občas zpíváme i světské písničky, jako například dneska, kde jsme zvolili několik písní z období renesance, protože si myslíme, že zase ta duchovní hudba by neoslovila tady ty přítomné posluchače. Soubor, jak už z jeho zaměření vyplývá, nejčastěji vystupuje na různých církevních akcích. Ačkoliv na starém kvartíru jeho členové nespívali poprvé, světské akce navštěvují ojediněle. Marie Havránková nám také prozradila, kde si je můžete v dohledné době poslechnout. Tak samozřejmě teď nejbližší naše vystoupení bude při velikonoční mši na Velký pátek při obřadu, potom na Bílou sobotu a v neděli na Velikonoce. A další naše akce bude zpívání staroslověnské mše, s kterou vyjíždíme tedy i do různých chrámů, třeba jsme zpívali ve Křtinách, nebo teď pojedeme do Brezové pod Bradlom a potom nás samozřejmě čeká i zpívání staroslověnštiny na svátek Cyrila a Metoděje, kdy vlastně děláme tu mši pod širým nebem na Valech v Mikulčicích. Příběh o vzniku spolupráce Marie Maderové a muzejního spolku z Lužic je jako vystřižený z knižního románu. A jak jinak než toho s dobrým koncem? Zatím, že jsme si tuto sbírku vlastně mohli tady ukázat v našem kvartíru, stojí článek, který jsem loni přečetla v novinách a který se zabýval právě její sbírkou. A v ní v tom článku paní Maderová vyjádřila přání, že by chtěla najít prostory, aby mohla o svoji sbírku ukázat. No a já jsem měla takovou hříšnou myšlenku, jsem si říkala, co kdybychom jí nabídli náš kvartír. Tak jsem chvilku sbírala odvahu, ale pak jsem se rozhodla ji napsat, ale moc teda informací jsem neměla. Takže jsem napsala opravdu dopis jenom paní Marie Maderová, sběratelka dřevěných hraček Šanov na Znojemsku. A představte si, dopis došel, paní Maderová se snad bleskově ohlásila a byla nadšená a nám tu sbírku půjčila. Paní Maderová nám zapůjčila přesně, je to 204 hraček. Hračky jsou tady z období první republiky, poválečné 50. let, z období socialismu a vždycky ty figurky odpovídají té dané době, takže jsou tady hračky, které třeba představují zmrzlináře, uklizečku, ale nějak na sidecar, prostě nejrůznější postavičky, ale je tady i hodně figurek jako koníků, pak jsou tady další různá zvířátka, má tady auta, autíčka, vlaky, takže sbírka je opravdu pestrá a myslím si, že si tady najde každý z těch návštěvníků nějakou svou možná oblíbenou hračku, se kterou si rád hrál. Na starém kvartíru můžete ročně zhlédnout 4 nové výstavy a vždy před Velikonocemi muzejní spolek zahajuje novou expozici. Kromě dřevěných hraček tu momentálně můžete navštívit pokoj zařízený ve venkovském stylu a výstavu o Josefovi Kopeckém.